Já si tady s kamošem Davem, a my jsme si nachystali takovou srandu pro vás, jo? Tak to jdem zkusit, já? Čo? Na? Kaž? Red Bull je fajný. Ty kurva. A schválně někdo dá dřív, jo? Počkej, voli. 3, 2, 1, teď. Moc pět, jo, ale on je teplej, toho si nevšimejte. Čo nebám, víte, mě to neteče. Dělej, pí. To je super. Prostě buď to do ksichtu pospoví, ať se taky napije. Už, dělej. Je pomalu, kámo, cuj. Kámo, ty piješ 2 dny, Máš tu vole. plechovku. Mi to mačka je úplně do sebe, vole. Dobrý? Ta je nějaká čudná, ta je Už bezedná. to máš, pičo. Prostě bačavěra. Dobrý, jo, dobrý. Dobrou noc.